editor Ike Michal, vítám vás u 194. dílu mojej nekonečné série a tohoto díla jste ještě možná poznali z názvu, tak budeme, zní to možná neuvěřitelně, ale teprve po druhý za tady tu celou sérii proskoumávat nedrpevnost. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 7. června, teďka je půl devátý večer, nebo na večer, 20:21, tak jo. Takže já se asi můžu nasadit brnění, jak vidíte, že mám jeden takový speciální texture pack. A ti, kteří už mě sledujou další dobu, dejme tomu tak zhruba 2 až 3 roky, tak tady ten texture pack určitě znají, je to ten autorský. Dobře, ještě jo, tady. Vidíte, tenhle ten autorský, že je to ta na 1.7 až 1.8, ale to tolik nenadí, tolik bloků zase nepřibylo. Tak jsem se s tím zahrál, mám to v kombinaci s těma shaderama, těma chocapic. A myslím, že to vypadá celkem zajímavě, ty hlavně ta obloha, že vypadá tak realisticky. Tak jo, no a já to asi nemusím díl prodlužovat. Od minulý dílu proběhl jeden stream tady na tom světě, byli jsme na tom, no to by se nedalo říct ani, ale jo, byl to průzkum, vlastně jsme šli tam od té základny Megatize, jsme šli sem domů, takže proběhl na tom streamu, ten stream má docela dobrý hodnocení, za což já děkuju a už to funguje. Popravdě nic jsem s tím nedělal, takže tak. Takže já tam koukám ještě Emerald z toho průzkumu, který jsem si zapomněl uklidit. Jenom s tím ještě skočíme, kde jsou Emeraldy. Emeraldy jsou přímo tady. A, krása. Tak jo, určitě si vezmu sebou nějaký bloky, určitě si vezmu uhlí na torče, jelikož torči tam bude docela potřeba. Ty nedrpevnosti, jakož tam je docela tma, já bych tam zase nerad nikdy zaučel. Tak jo, takže tyčky pochopitelně žádný nemám, jako vždycky. Jo, klidně tady to všechno opracuju a já akorát, že tady to je takhle bublý, já se mi zase tolik nelíbí. Ach jo. Tak, výborně, čili to máme, hop. Hop. A těch 7 si dáme, ty budou chtít spotřebovat co nejdřív, tyčky si uklidíme, spoláme do zásoby zase, až třeba bude nějaký souřadnicový rest. Tak, jo. Takže přemýšlím, co ještě, jo, ty bloky jsem si chtěl vzít, ty si vezmu nahoře. Vezmu si tak dva taky šutrů a půjdeme si najít nějakou pevnost. Ještě nemám žádnou vybranou, ale nějakou určitě najdeme, jich bude jich určitě víc než dost. Jo. Ten z důvodu, říkal jsem dva. Jeden z důvodů, protože tak krásně ten kobol s tou vypadá mnohem líp než klasicky, nemyslíte? Tak jo. Že nebo ty dveře. Aha, koukám, že už to nemá ten pěkný zvuk, co se stalo. Jo, vždycky jako pěkný zvuk, jo. Taká to jako vrže divně. Musel na to ještě podívat. Tak jo, jdeme do nedru. Jo, a možná se tady vypnu ty shadery. No, 120 FPS, to jsme měli na tom klasickém světě. Tak, výborně. Jo. Musíme chvilku počkat, se nám to načte pořádně, ten nether. Který bychom měli nějakou pevnost. Týhle jsme byli, to vím. Tady je třeba jedna, nebo tamhle je, vidíte, jich je víc než dost těch pevností, já bych šel možná sem, co mi na to. Zajdem sem. Ale jo, pojď. Teleport. Vodně jsme tu. Ježiš, to je zrovna vysoko. Jo, ale vypadá celkem zajímavě. Gas? Ne, to jsou glowstony. Bebek. Máme puštěnou obtížnost? Já jsem se vzal jídlo, já jsem vec. Tak jdeme ještě domů a vezmu si jídlo lidi. Že samozřejmě budu chtít rád na obtížnost, ať to je trošku zajímavý.
rychlosti. Už si zapomněl, no. Já vidím, že jsem na něco zapomněl, ale nemohl jsem si zapomněl vzpomenout na co. Ono to bylo jídlo, takže hop. Tak jo. Takže vezmu nějaký, nevím, půl staku by mohlo stačit. Jídla a místo čeho? Místo vody. Vodu potřebovat nebudeme, hop. Vodu jako fakt potřebovat nebudu. Ne, tady žádný torče nejsou. Tak jo, takže ještě jednou teda. No, jsme se vypili ty shadery, tak já bych chtěl zkoušet, jestli ten zvuk nebyl díky těm shaderům. Kaš. Ne, už to dělá ten stejný zvuk. Obsidian vypadá pěkně. Vypadá takhle, líbí, jsou takový ty textury, jakoby takový vyházenější mě přijde. Jo, možná bych nemusel být v tom portálu, tak jo. Právě, že to byla, my zapisím tady ta, jo. Byli jsme, myslím, někde tady. Jo, a tady je krásný vstup, když jsem tady zase vyskočil s tím upozornění, ach jo. Jo, a to obtížně zapnem. Ať je sranda. A už tu slyšíme Gasta, tamhle ho dokonce i vidíme. Ale ty jo, koukám, že nejsou slyšet ani výstřely ten zvuku, ty to vždycky měl jako zvuk, jako by pušky. Ty výstřely. Koukám, že už troky to tady není, to je nějaký buklí. No nic, a tady je vstup. Já že projdu tady ten bršek. A, truhlička, výborně. A možná tady tím stylem jsem do těchto očí udělal ještě málo. A diamant, výborně, zlato, berem. A tam je skeleton, tam je ten ghast. Už po mně jede. Ježišmarja, au. Au. Trefil jsem ho, netrefil, pochopitelně, jak jinak. Tohle taky se netrefilo, no to je mi jedno. Máme je Blaze, máme další ghast, toho trefíme už. Umřeš. Vidíte, říkal jsem, že umře. Tak je sám rozpad, taková i ty XPčka stejně spadly do lávy. Tak teď si dojíme ty houby, ať tam nepete v inventáři a jdeme dál. Ten meč, jak tady v tom vypadá, tyjo, to je fakt pěkný. Blaze? Tady. Kde je sranda, koukejte. Oni proti mě nemají takhle šanci, hop. Jeden down. Vedle. Tak tebe. Druhý down. A i ten třetí je down. Je tady ještě jeden. Down. Pánové, pánové, vy jste se nějak přemnožili, nemyslíte? Já tamhle toho chci. Vážně, teď jsem dostal advancement. Teď Blazu už jsem nějaký musel přece zabít, ne? Tak tam je Wither Skeleton, to zatím necháme, tady jsou ještě nějaké XP. A jdem dolů. Tady šup, ať víme, že jsme tu byli. Ale Nether Barty, nice. Víš, nevím, co mě slouží, když mám plnou double chestu, ale OK. Jo, tady to právě ještě pokračuje dozadu. A dolů. Výborně, nic tady není, takže můžeme jít tam dozadu, jak byla ta truhla. Něco, že bychom zase killli, nic. Tak, tam se mrknout sem dozadu a uvidíme, co tu bude. 120 FPS, co se dneska hraje líp. Já uslyším, a nevidím. No, já jsem slyšel, že po mně jde. Když jako nic by mě neudělal, co si budeme nalhávat. Ano. Nedáhnu opravovaný brnění, to jsem si ukazoval na tom streamu nebo říkal a... Vážně. Jenom. Jo, tady je.
Hovado. Já jsem nehitnul. Já jsem nemohl hitnout, co se stalo? Au, vím, že mě zapálíš, když mi jde. Tu mám jsem to toho pigmena, to jsem se zbláznil. Ještě s pigmenama tady bojovat. Tak tady nic není, ne? Přesně, tady je velký krásný jako vystup. Jenom odkopnout ten jeden blok a z té pevnosti. Ale další truhla, doufám, že tam bude něco lepšího. A nice, další dia. Tam je další. Truhla, jak se spawnuje teďka poslední dobou, nic tady nepotřebuju a co tu máme? Jo. Už jsem přišel toho, že to tím proletí. Nic nebude. Ale tam je spawner. A XPčka spadly. Ach jo. A tam jsou další. Jo, yeah, race. Cože? Na takovou dálku, jo? To si děláš prdel ze mě. Že jako na takovou dálku poměreš. No, se jí trefíš, jo? Je to snadné. Jeden down, druhý down a já musím pryč. Fight? Au! No to víš, že mě ještě zapálíš, ty vole. Kámo, ten gaz je nějaký nebezpečný, ne? Ještě mi tady zničil aj torči, já nezničil. Nebo zničil? Zničil. A to si mě děláš srandu, počkejte, já musím zničit. Pak se můžu věnovat těm ohňům, kde je. Nice, je down. A vlastně, když jsem ho zabil, tak ta střela zmizí. Ty slyším takovou tu kostku, blbou, ale nevidím ji. A tady je. A to je ten zvuk, o kterém jsem mluvil. A mě zajímalo, tyjo, proč se předtím jednou ozval a pak zase čtyřikrát ne. No, to je jedno. Hop. A jdeme dál. Dál, protože tady to ještě na druhou stranu neprozkoumané, přesně tudy. A už je bacha, tady je díra, když ne tak hluboká. Můžeme se nějakým způsobem dostat dovnitř, třeba si to uděláme jednoduše, ho? Máme blaze dole, ten je tak to stojit netrápí. Takže je daleko, co tu máme, tady je něco. No není, to je chodba. Jsme ani museli kopat, to bych věděl, že to tady takovou byli, tak bych ani nekopal ten plot. No ale tady ta ohromná spotřeba torčí, to si budeme nalhávat. Skoro za chvilku nám padne další stack. Vážně, takový blbosti zase. Vydáte srandu. Vážně. Je. Yeah. Já jsou tak. Oni tady jsou dva. To víš, že jsi mě nakazil, ty hovado. Uhlí. Aspoň něco, aspoň větším topit. Já jsou tak. Musím říct, že říkal jako dobrý, jo. Tady jenom pigmena, najednou vidím ty černý šmy, ale zlato to berem. To se hodí vždycky. A tady někde je. Ještě jenom kde, ale. Pojď sem. A ah, fuj, já jsem se lek, ty vole. Jak přišel spoza toho rohu ten hajzo, ne? Je, oni tady jsou dva. Ježiš, ještě tyhle ty. A pojď sem. Ty jsi mrtvej. Pak tam byl ještě jeden, on tam vím. Ahoj. Pojď sem. Já jsem zase nemohl hitnout, vážně. Ježíš, co zase tenhle ten tady zkouší. Tak, oba vyčištěná. Zabezpečená a to máme to celkem dost vápeček, ani nevím. Ne, nebyl jsem tady, hele. Já to jsem nechtěl. Dobrý, jdeme. Výst a... Zabezpečit další část. Fuj, jak ten skeleton tam přišel prostě spoza toho rohu, teď to vůbec nebál, kámoš. Jako... A tady má ne, tak potkat jsem přišel.
Tudy? No, tady jsem teďka právě byl, a tady jsou ty schody, výborně. Já nevím, ještě něco, kde jsme nebyli, nebo už jsme máme všechno prozkoumaný. What? Kde jsou? A tady jsme ještě nebyli. Ale je to nějaký jako divně buglý. Ne, není, tam bylo světlo. Hele, lávová místnost. Už ne. Je, on střílí. A už není. To jsem tam vypatil, to vystřelil, aby hnedka zbizel. A tam se nechal objevil další, takže to je jedno. A ještě koukám, že tady to pokračuje. Jsou tady ty mosty, OK. Tady to ještě pokračuje dozadu, koukám. Jo, nic tady. Jo, je to tady ještě. Hele. A další mosty. Takže ještě to není tak úplně hotový. Tady nic není, co tady? Jo, zase cesta nahoru a tam je nějaká chodba, jak tam půjdeme nejdřív. Tak a tím, že jsme tu byli, jak jsem šel dáme ty torče. Já až se potom budu koukat na mapu, tak aspoň budu vědět. A tady už jsem někdy byl. Když je mi jasný, že se nebudu pamatovat kdy. Ale to je jedno. Důležité je, že budu mít značku, že jsem tady už byl. A to je pro mě důležitý. Že prostě budu vědět, že tady ta pevnost už je prozkoumaná, vybraný věci a prostě všechno. Tak, máme Blaze. Blaze, který už po mně jde, vážně. Padla blbe. Ale jako nebojí se toho, že tak. A tady je spawner. Ten Blaze je kde? Nevím, ale teď je můj cíl jasný. Sakra, nestihl jsem to. A dobrý, jenom jeden. Jenom jeden co spawnul, což je dobrý. A ten se navíc ani nevystřelil po mně. Tak co tu je dál? Tady je něco. Výborně, tady nic není. A co na druhé straně? Říkám to spotřebovat. A další. Tak jdem tam. Ne, tady ještě tenhle blbec. Ach jo, to s tím se nepočítal. A pojď. Blaze vyřešíme potom. A vedle blbečku. Tak pojď dolů. No pojď dolů, kamaráde, pojď. Kde je? Když on je tam dole. Takhle dolů jsem nemyslel, ale víš to. Jako a co jsi myslel, že takhle poletíš nahoru, jako že mě zabiješ? Ha. Hehe. OK. Občas nechápu, proč jsou tak pitomí. Šup. Co tu máme dál? Tady to je všechno. Tak dobře. Tady jsme byli, tam jsme byli. Tady máme všechno už skoro. Počkejte, odkud jsme přišli. Tady odsaď. Jo, tady odsaď jsme přišli, dobře. Čili tady ta část je hotová, teď co tu máme dál? Jo, tudy, tady jsme vlastně si už dvakrát dolů po sobě. Jo, tady ten začátek, to jsou ty velké mosty nahoře, dobře. Přišli jsme odtamtud, takže jdeme tamhle. Jo, vedle, blbečci. No počkejte, já mám taky pro vás takový menší překvapení lítací. Au, ten hajzl mě trefil. A jeho ne, vážně. Proč to nedal na ránu, ty vole? Jednou to na ránu dá, druhýho ne? Střílí moc vysoko. Furt, jo? Ne, střílí moc málo. On je dál trošku. Vážně. Já ho fakt netrefím. No to si děláte, to je prdel, ne? Ty, Goro, ty jsi ostrostřelec. Tak, mám ty torče. A, poslední tak torčí. Je, co je zase tohle? Kde? Aha, tamhle. A,
What the fuck, jak se respawnu? Hele! Kde byl ti? Koukám na vás. Ale on to asi nevadí, co? Já bych spadnul dolů. Ne, asi jsem moc daleko. Asi jsem na to tak blbý, že si mě prostě nevidí. Tak, tady to končí, to je dobře. A já opravím tady ty dvě torče. Hop, jedna, druhá. A druhou stranu. To tam ještě nejsou. Tak jo, tohle máme. Takže jdeme tam na toho posledního směru, což je tady tudy. Nevím, že to je skeleton, ale to je pigment tady nahoře. To myslíte lidi, dali bychom si fight s těma pigmenama tady? Je trošku sranda. Když jsem jedno z nich v úvozovkách nechtěně bouchnul a oni by potom... Jo, pojďte, to bude prdel. A tě sranda. Tak pojď, kamaráde. Je, ty jsi mě chtěl zabít. Ty jsi ubohej. Ach jo, oni tam spadnou dolů. Zabijou se aspoň. Jo, zabijou. Hehehehe. Jsou kokoti. Čím to je další. Spadni, když to jsou blbci. Dementi, spadněte, pojďte, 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 pojďte. A další tam spadlo? Pojď, spadni. Blbče. Ne, furt tam jsou ty tři. Spadni. No nic, tak to uděláme jinak. Ježišmarja. What the fuck? To jak mě trefilo? Mě trefilo vlastně šíp, viděli jste to? No tak je to vždycky, no. Jako, mě trefí vlastně šíp, ty vole. Tipný, že toho pigmana třeba netrefilo. Ale ty už po mně nejdou. Jo, jdou, aha. A ještě Blaze, ty vole. No jistě jde jako první. Aha, tak možná ne. A je to v řiti. What? To myslím, že jsem spadl ty pigmeni. Jo, spadl jsem. Kuňa, kolik jich je? Dead. A dead, výborně. A tady ještě jeden. No, když už jste blbý. Já věděl, že jsem spadl, já věděl, že se mi to nezdá. Oni jsou přece jenom tak blbý, že jako fakt po mě jdou. Ahoj kamaráde, ty tady tak poskakuješ, co to děláš, tančíš polku? Ten šel hodně rychle. Tak co ještě tam bylo nějaký, ne? Jo, tamhle je. Aha, tak ten šel hodně rychle. XPčko dostalo nahoře, jak jinak. Vážně. A víte, tady se to vystřelilo, jakoby. Vážně. Down. Ty už zabijeme takhle, hop. Down, down, výborně. Meč nechci. A pro ty XP nahoru sedu. Ale tam po mně nejde už. A tam dá ještě asi jo, co? Aha, možná nešel. Ale počkejte. Ne, ono to XPčko spadlo dolů, mě jebne. No nic, víte co, já sám hodím perlu. A rychle meč. Je? Co ani nechtěl se trefit jako do pevnosti, hele zrovna. Kamaráda. Přítelíček. Pojďte jdeme ještě nabíjet pár pigmenů, mě to baví. Doplníme naplno, tak. Když jsem se ještě střelil blbec s tím šípem, tak to bylo v pohodě. Jsem se rozdál, koukejte, hop.
Překvapuje mě, že už jsem dlouho nepotkal takový ty prťavý pikmeny. Ty mě ani nehytneš. Tak jo, ještě někdo tu je? Nějaký... Jak jsme daleko schválně od toho? Oh, 500 metrů, to není moc. Kamarádičku, jo, ty jsi chytrý nějaký, ne? Ty, jak jsi mě obcházel? A druhej. A ten je blbej. Ten mě ukáže záda, to je bůh. Já to trošku na lov pigmenu, chci si nafarmit nějaký zlato a XP. Jo, a když je budu takhle mi se netrefovat, tak to bude docela problém. Bez šance, pánové. Bez šance. A tam jsme byli, to je dobře. Hele, ještě jeden. Ty jdeš po mně? Než co? Všechrát potkal na straně Endermana, bylo by to dobrý. Ale ještě jeden. U několik jich je tady. Jo, no, tak pojď. Já chci, aby spadl dolů. Tak bych o to přišel, po ty věci. Ale je různá sranda. Už má to takový vybavení, co já. V podstatě mě nic neubíraj. Díky tomu mendingu. V podstatě já už jsem nikdy zničitelný. Jo, tady jsme byli, to je dobře. Já ho dáme po té krupě. Tam jich je víc. To je sranda, koukejte. Paši, po 50 korun, že nedostanu ani hit od nich. Jo? Víte proč? Já se takhle trošku poodběhnu a vezmu si tohle. Au, oheň se nepočítá. Sakra, tak už jsem to prohrál, protože už jsem ty hity dostal. Ježíš, ještě tenhle ne. Taky je mohl trefit, abych trošku zabil. Au! Kamu jak mě nadhodil? Hajzl. Rychle se sbírat věci. Ano, si pro tebe ty šmejde. Ještě se neumí trefit. Jdu si pro tebe. Hajzle. Tak ne, možná. O, jak jsem to odstřelil, počkejte, to by mohla být sranda. Au, teď se mi to nepovedlo. Tak teď. Tref se, tref se. Počkejte, budeme si hrát ping-pong, jo? Hrál si Goro ping-pong. Au, něco mě tu je. Ježíš, to je zase tenhle blbec. To zabiju nejdřív, ten mě otravuje. A ten se neumí trefit, tenhle jo. A dáme ještě XPčko. Je, yeah. Pánové, klidu jo, klidu. V klidu, jo? Ne, on se despawnul, ježíš, debilní pigmeni. Není tu zábavu mě nedopřejou. Pojď sem, na to věci byly už tak. Že se někdy tobě despawnul ten gas. Mám být ještě sranda. Víš, že jste jde nějaká sanita, ty vole. Hoši, hoši, já se potřebuji taky dojíst, ale. Takhle si to pěkný, že vám nezničí. Hele, mimo malým a on už je tady, dva dokonce navíc najednou. Ty vůbec nejdou hitovat, to je nejhorší. Jako já nechci jim říkat, ale teď jsem tady dostal docela čočku. A byl naštěstí jedna devítka rychlý healování, kde je ten gas, já ho slyším. Gastík. Gástík. Je pak je. Gástík, pane gástík. Ale dáme si ještě tady tu grupu a budeme hledat nějaký gásty. Ať je sranda, si chci zahrát ten ping-pong pořádně. Au, hajzle, já nechci, aby spadl dolů, ty vole.
A tam spadnu sám. Dead, dead, a ty jsi taky dead. Tak ještě ne, tak teď. Ale když tam ten za mnou ke mně přijde, tak to chvilku zabere. Je, kamarádičku, co pak se ti stalo? Ty jsi takový trošku v pasti, viď? No jo, tak pojď, prosím tě, neboj. Ale, co chceš? Tak pojď nahoru, ať můžeš zase spadnout dolů. A takhle se už jsem nemyslel, sakra, ne! Spéčko vřití. Tak aspoň tady z těch bude nějaký. Hop. Kamo, si vždycky tak trošku seknou ty lodi a pak se najednou posouvou o 3 bloky dopředu. Au, ty vole, to bylo jako dobrý, ne? Mě dal 2 hity na jednu po sobě. Tam ještě XPčko, to chci, to chci, to chci, to chci, to chci. Jo, pochopil jsem. Dead. Dead. Gástik. To je blízko. Musím zabít ty pigmeny do prdele. OK, ty jdeš. Vidíte, pánové. Říkala, že ještě takhle ten gaz zítne. Počkejte, tady mohla být sranda. Hehehe. Další, pojď. Ale za to mě tam dropli. Tu ta hudba. Čekal tady balancu na tenkým ledě, tady by mě ten gáz se střelil, tak jsem spadl dolů do té lávy, co tam je pode mnou. No jasně, tam jsou dokonce 2 pigmeni už. Kde ten gáz? Tak on se zase respawnul. Fuck off. No nic, teďka budeme chvilku nechávat pigmeny na pokoji, počkáme si na gáz ta rovnou. A my ještě teda toho jednoho zabijeme, víc. Au, ty vole, já jsem ještě pán takhle do ksichtu. Kámo, pigmeni, běžte do prdele. Jak po mně můžete jít, co se teďka spawnuli? A tady to vřítí, ty vlastně tady se střelí. Au, au. Nice, ten je down. Jsem potřeboval. Kde je ten zatracený gáz zase? No pojď kamaráde, ty jsi poslední. Ale on je furt někde tady. Tamhle je. Tak a jdeme si dát ping-pong. Kde je? Vždycky někam zajítne. Jo, tady je. A vždycky takhle si jítne dolů. Tak jo, jdeme si dát hrát ping-pong, kamaráde. Žádný pigmen? Ne. Au. Nic? Tak pojď další. Ty vole. Hehehe. Proč to nešlo odpálit? Říkej mě, že jde po mně. Ne, dobrý. Kamaráde, gástíku, pojď sem. Já jsem tady. No pojď sem. No pojď sem, gástíku. No tak, vykoupej se za chvíli. Když bude XPčka z tebe, ale... No i zatím tady trošku pozasínáme. Jakož je tady zase trošku rozbombardované. Ale vůl. Počkejte. Ale už te. Bouchne. Ty jo. Taký metrik z Goro. Počkejte, tady jsou možná 2 někde. Jež do prdele, pigmene. Jo, tam je ten druhý. Jež do prdele, pigmene, kurva, kolik? Ne, jaký mají ty pigmeni paměti, že furt po mně jdou? Kolik tím stílem, tyhle se jich nezbaví nikdy. Nejdete po mně, šmejdi. Hele, 2. Ten třetí je kde? Už tady není. To si děláte ze mě srandu? Jo.
Hele. Ty vole, mě schodí ještě do té lávy, ty vole, a poseru se. Já tady jsem měl srandu, fakt. On se to chodí zelené na to vykašlat. Na ty pigmeny, ty vole. Já jsem do nich šel. Aspoň máme ty XPčka z nich a za to. To se hodí. Na mě sledovat HPčka, ne? Abych tady ty vole umřel. Jakože dokážu dávat sočky, to jako fakt dokážu. Brnko, ale jo, odebývalo se to opravdu díky tomu mendingu. Rast, co ty pigmeni jdou, ještě furt po mně? A dobrý, ty už po mně jdou, takže pigmeny už necháme bejt. Já se zahrám ping-pong s tím gastem. Gastík. No vidíš to, jestli šiko... Proč jde do prči ten gast, to se respawne. Kejte. Au. To nepovedlo. Koňa, proč mě tady jde odpalovat? Ale už. Ne! Je jebné. Asi se respawnul ten blbec. Ten pigment půjde po mně, nevím, ale tam je svědeřsko, tom, který určitě po mně půjde a který ho chci určitě zabít. Že z něj je uhlí. A uhlí, jak víme, se nám hodí. Protože uhlí není nikdy dost, když hodně chodím těžit a přepaluju. Kde? Hele, tamhle. No pojď, kamaráde. To špíči. Jo, máš tam taky. Počka, to dělá nějaký XPčka. To je advancement. Na to je challenge. Dva challenge, že jo? Jo, au, co děláš? Jo, co je zase tohle? Kurňa, teď jsem tam nahoře byl, nic po mně nešlo. Jak to, že zase tady to po mně jde? Idioti. Fuj, já se zlak. Ježiš, co je zase tohle? Nechcete jít do prdele už? Kde se tady zase vzalo tohleto? OK, tak pojďte ještě vy dva. Ne jo. Dobře. A tam je ten, takže ty tři po mně půjdu taky ještě. Nejdou jo? Prosím. Ale OK. Ty jo, proč po mně ty předtím nešli, viděli jste to? Víc jsem jim v podstatě před čumákem zabil, jo? Jejich kámoše. Dobře, to po mně nešli. Interesting. No co, já jsem nezabíjí chtěl. Tak pojď ještě ty, kamaráde. Pojď od té lávy trošku dál. Jo, máme nahráno, už má 30 minut, či já až zabiju tohle, tak. Tak tady vyhážu ty věci, co nepotřebuju. Takže 1000 kamenných mečů, 1000 zlatých mečů, 1000 sněhového masa, šípy. Tohle chci. Jo, tohle ještě nechci. Ale celkem dost zlata, jo. 300 a přes 300 těch zlatých nugetek, nice. Z toho už nějaký cihličky budou. To kamarádové, jdete po mně, kamarádišci? Tak ta čeština? Ne, a co ty? A ten asi taky ne, tady kouká další pevnost, nebo to je nějaký pokračování tam tý, ne, to vypadá na další, co? Kaš? Ne, tady jsou torče, že to je tak, jasně, my jsme tady teďka, tady jsme fajtili někde tady v těch místech. OK, jdeme k portálu. Jo, díra. Tak jo. No, máme to činit 40 minut. 39.53 mě to tady ukazuje na Bandicamu, takže... Učinu uklidit věci.
A to jsme si právě brali půl taku masa, tak ještě jsem si ho bral tolik, protože... Nemá, už skoro zase došlo. Tak a tady uklidíme ty šutky, tak jsme tam nakonec moc nepotřebovali, že jsem nevěděl, že tam náhodou nebudu třeba potřeba stavět most. Nakonec ne, nakonec jsme vlastně stavili akorát ten jeden sloup, jo. To ještě nechci, to vyhodíme. A jdem uklidit celý věci. Což jsou... Tam je to zlato. A ty drobnosti. Takže kolik máme uhlí? Jenom 7, jo. Já z toho někdy budu muset udělat ty cihličky, kolik tady toho máme, no, třeba půl stavku. Ještě tohle sem patří, dvě, to tady vedle. No, těch dělá už taky není málo. Tak jo, a mám dropy lidi. A máme to, dnešní jo, můžu prohlásit za úspěšný. Že jsme nedělali nic podstatného, ale dali jsme si trošku akce. Trošku víc akce, hlavně nějaké ke konci s těma pigmenama. Tý pevnosti tolik, tý akce zase tolik nebylo. Koně, kde jsou mám dropy? To je ještě patro níž? Ne, to já mám pocit, že je tady. Ne, to jsou vlastně farmy, tady jsou mob dropy. Ježiš, tady je věcí. No, moc to nemám, co je tady? Jo, to jsou docela dobrý bodky, tohleto. A nic, ale ty bodky jsou docela dobrý. Co je tady to? Jo, Endrot. Celkem zajímavé věci tady jsou. Tak jo, pojďme to ukončit na ten díl a aby zítra mohl být na zítřek už tady ten díl vlastně na zítřek, na pátek, takže nejvyšší čas to ukončit. Je 9 a to ještě musím mít renderovat tady to video, takže to ještě jakých úplně tak tu hodinku zabere, hodinku a půl, takže ale to přece ještě vstávám do práce, takže už to úplně ukončit. Peru. Nice. Jak ke konci dílu dojíst? Tak jo, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu a no, dneska to bylo takový akčnější. Říkám, hlavně tady ke konci, jak jsme šli do těch pigmenů, té pevnosti zase tolik akce nebylo, ale taky tam nějaká byla. Hlavně třeba, jak jsem se vlekl toho skeletona. No a zase tady tak někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.